Je to tady. Step into the weekend. I'm stuck inside the sequence. It's like keeping it a secret. It's all I do. Čau, tady Emil. Pátek, novej den, jdeme na to. Běhání. Matná vzpomínka někde vzadu v hlavě, že jsem to někdy dělal. Ale ne, konec brečení, důvod testovat nohu a pokusit se dělat jakoby nic. Tohle bude těžký návrat. Já jsem prostě dobrý v tom, když začnu něco a pak jedu a nezastavuju, ale pak když to přestanu dělat, tak je velmi těžký, abych naskočil zpět. Nicméně noha bolí, ale nebolí už tolik jako předtím a myslím si, že už tolik nekulhám. Ale víc vám zodpoví až záběry mýho běhu. Tady jsou. Tak mám odběháno asi 7 kiláků, noha bolí, ale není to tak hrozný. Je rozhodně dobře, že jsem udělal tu pauzu si a teď postupně budu navyšovat zátěž. A zase to budu se snažit rozběhat, protože to není možný. Dostal jsem se do líního módu, takhle by to dál nešlo. Ale rozhodně daleko pozitivnější než můj poslední běh, kdy jsem jenom kulhal, teď už to je jenom takový mírný kulhání a spíš to je tím, že se bojím zatížit tu nohu, než že by mě to nějak extra omezovalo. Jdeme dál. Krásný počasí pokračuje, jdu jenom skočit za tátou, musím mu vrátit nějaký paměťový karty z GoPro. Čau. Karty jsem předal, pokecali jsme. Teď jdu už domů. Hezký večer. Ale musím dělat video. Praha. Nádhera. Díky za sledování. A zítra zase čau.